Lifetime in repeat. Dobrý den, milí botanici, zdravím vás u dnešního videa. Dneska bych vám chtěl představit jednu zajímavou kytičku. Klasickou muchlovku znáte, o té jsem točil video nesčetněkrát. Tohle to je klon. Já ho mám pojmenovaný jako All Red Form, často to bývá tato kytka pojmenovaná jako Akairiu. Možná je to jiný klon, možná je to stejný klon, nevím, já se bojím to pojmenovat jako Akairiu, aby někdo neřekl, že to je prostě úplně jiný klon. Zkrátka je to celočervená forma mucholapky. Tohle to jsou kytky, které se teprve budí teď na jaře ze zimy, takže ještě nejsou úplně červený, ale tady už to je vidět, tady už je vidět prostě, jak jim červené i ty listy. Takže oni mají červený středy pastí. A v podstatě potom jim jako kdyby červená i ten venek té pasti. Ty pasti jsou normálně aktivní, takže pokud tady podrážím ty chloupky, tak ta past se takhle krásně zavře. Samozřejmě to nedělejte na prázdno, ideálně je prostě pokud tam dáte nějakou mouchu, protože ta rostlinka má omezený počet sklapnutí, říká se, že pětkrát a pak ten list odumře, zčerná a místo něj naroste další list. Což je odpověď na vaši nejčastější otázku, co dělat, když zčerná muchlapce list. Nic nedělejte, počkejte, naroste i nový list. Jenom prostě není dobrý, to zbytečně dráží. Já jsem to udělal jenom tady pro to video a tímto se teda té rostlině strašně omlouvám. Půjdu zapálit vonou tyčinku a darovat nějaké obětinky, abych si to prostě vyžehlil od těch masožravkářských bohů. Takže, jak říkám, nedělejte to na prázdno, já jsem vám to chtěl jenom ukázat, že prostě ta past se zaklapne. Zmíním ještě krmení, když jsem to zmiňoval tisíckrát, ale ještě jednou. Pokud chcete tu kytku nakrmit, ona to nepotřebuje, ale můžete. Stačí jedna moucha na měsíc pro celou tuhle kytičku, takže nemusíte dávat do každé pasti, ale do jedné pasti pro celou tu kytku jednu mouchu nebo nějakého červíka. Nedávejte tam vosu a takový větší prostě potvory, který ta kytka nezvládne strávit, nebo ta vosa se třeba prokouší často ven, takže něco menšího, nějakou mušku, můru, mola, červa a tak dál. Prostě malinký hmyz. Nebo pokud nemáte hmyz, nebo se bojíte hmyzu, pavouku a tak dál, tak můžete i krmivo pro rybičky, to funguje taky. Takže je to celočervená forma, na sluníčku krásně zrudne. Kvete normálně, jako kdyby ten květ je potom bílej, to je jako kdyby klasika, není červený. Ale je atraktivní prostě tou velikostí, protože ty pasti jsou něco větší než u klasiky a jsou teda jako kdyby nádherně rudý. Řadí se prostě mezi ty moje hodně oblíbené muchlapky, společně s B52. A tím Kim Jong Unem to je fakt jako kdyby strašně zajímavá kytka tím svým zezřením. Já nevím, kdo ji vyšlechtil, kdo jako kdyby vypěstoval tenhle ten klon. Myslel jsem, že to byl nějaký Japonec, ale údajně to měl být Australan, takže z Austrálie asi pochází tenhle kloník. Ale to nechci kecat, to nevím prostě jistě, takže když to bude někdo vědět, tak mě opravte a napište mi, mě to samotného zajímá. Množení, klasický semínky. Ty květy musíte sprašit, takže potřebujete, abyste měli víc kytek, které vám vykvetou. S tím souvisí to, že není úplně dobrý nechávat tu kytku kvést, protože ty kytky po té zimě bývají docela vysílené a pokud nemáte místo, kde byste je dobře zazimovali, tak jim to spíš ublíží. Takže ideálně je zastříhnout ten květ hned, pokud je velký, třeba jak tenhle list, tak hned prostě to zastříhnout a nenechávat i kvést. Hodně lidí pak napíše, že mě to kvetlo a žije to pičo, vole. No, tak ti to vykvetlo a žije to, ale jako za dalším prostě 50 lidem to vykvete a chcípne, tak jako prostě se říká, že radši je lepší to ustříhnout, tak je lepší to ustříhnout, no. Ale množit ji můžete. Můžete ji množit tak, že ona vám bude dělat oddenky, takže to prostě na jaře, když ji přesazujete, roztrháte, rozesadíte, anebo poradím vám jednu fintu, pokud se nedočkáví a chcete ji namnožit, tak na jaře při přesazování tu kytku vemte z toho substrátu a utrhněte si 2-3 listy, ale i s tím bílým kouskem té cibulky, který tam uvidíte, a normálně to zapíchněte do substrátu, do vlhkého substrátu nebo rašelníku mokrýho a do měsíce z toho máte novou kytku, ona prostě vyleze, ale musí tam být i kousíček té cibulky, ten bílej kousek. To je prostě podmínka, nemůžete to fiknout někde tady a zapíchnout to do země, to pak neudělá prostě nic, to akorát se naserete, no, že to nic neudělá. Takže musíte vzít prostě ten list i s tím bílým oddenkem. Kytka stojí přes léto normálně ve vodě, respektive ten květináč, prostě aby tam byl centiák vody, takže ten substrát je pořád mokrý. Má ráda sluníčko, takže ji můžete mít normálně venku, na parapetu, na rašeliništi, kdekoliv prostě, kde je světlo. Nemá ráda uzavřený vitríny, kde neproudí vzduch, má ráda prostě vzduch, je jak já, má ráda vzduch, takže jdejte někde prostě na balkon nebo na to okno, ale nedávejte do láhve, do akvárka, tak gláčkovkám, vůbec prostě, to je fakt kytka, která chce být venku, někde na vzduchu.
Tak a teď se teda jako kdyby pobavíme o tom zimování, což je prostě kámen úrazu všech. Ta kytička pochází ze Severní Ameriky, kde normálně v zimě sněží, prostě je tam mráz, ale ty teploty jsou kolem nuly nebo pod nulou, lehce nejsou tak strašně jak u nás. Nicméně je schopná přežít tu naši zimu, pokud ji zasype, dejme tomu, sněhem nebo rašeníkem suchým. To pak vydrží, jako kdyby na rašeliništi. Vy ale zřejmě budete zimovat doma na okně a tam si musíte dát prostě bacha na ten vysušený vzduch, horký, který jde jako kdyby od toho topení. Pokud ji necháte v mokru a bude tam chladno, tak umře. Pokud ji necháte v tom vedru, tak se ty pasti vytáhnou, ty listy budou taky dlouhý, neforemný a bude divná. Ona má ráda prostě chlad s tím, že potřebuje ten substrát mít jenom mírně vlhký, nesmí být prostě mokrý. Občas ho jenom prolejete vodou a necháte ji tak jako kdyby dál stát. Někteří lidi zimují tak, že ji dají do ledničky, že jenom je vytáhnou prostě ty kytky, zabalí to do vlhkého brousku a dají to na spodek ledničky a takhle jako kdyby přečkají tu zimu. Já to nedělám, já ji prostě nechávám normálně na okně, protože mám chladnou chodbu, kde se netopí, je vytápěná jenom z tepla z vitrín a mně se zdá, že to je prostě pro ty kytky ideální. Takže prostě nějakou chladnou chodbu si najít, kde je okno a na to okno ji dát, normálně do podmisky, ale aby nebyl ten substrát úplně mokrý, jenom občas prostě prolejte, aby byl vlhkej. A takhle by měla teda jako kdyby tu zimu přečkat. Prostě to musíte pokus omyl, no, jako dělat s tím pokusy. My máme tuhle kytku na bíce, máme ji na shopu roraima.cz, takže si můžete objednat, je tam za rozumný peníze. V té porci dostanete těch kytek celkem dost. Větší, menší, prostě vždycky to nějak jako kdyby se namixuje, abyste jich měli hodně, abyste s tím mohli dělat pokusy a vyřádit se na nich. Takže to by bylo k této kytce. Doufám, že se vám video líbilo, že vám bylo aspoň trochu přínosný. Pokud jo, tak určitě dejte like, dejte odběr, video sdílejte. Všude možně do těch skupin facebookových, kde mi mažou prostě ty moje fotky a příspěvky. A ať prostě se tato kytka dostane dál mezi lidi. A já se budu těšit na viděnou u dalšího videa. Mějte se krásně.